Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači, posloucháte Svobodný vysílač CS, odbyla 19. hodina, to znamená, že jsme tu zpátky s našimi programy a my jsme velmi rádi, že jste si na nás udělali čas i v těchto dnech, v těchto měsících, letních měsících, kdy přece jenom člověk má toho na práci víc, než poslouchat nějaké rádio. Ovšem nějaké rádio v podobě svobodného vysílače pro vás znamená, doufejme, více než pouze slovo nějaké. A právě s nějakým takovým hostem jsme se tu setkali. Protože cit je bezesporu jednou z vlastností, kterou musí prusič skla pojmout za svou vlastní. Tím citem ani tak nemyslím mezilidské vztahy, i když to také určitě, ale cit pro práci. Přece jenom u skla není radno se příliš rozčilovat. Když se něco nevydaří, se sklem nemůžeme lidově řečeno seknout anebo praštit o zem, protože bychom se mohli šeredně pořezat. Cit, klid, rozvaha, trpělivost a absolutní soustředěnost jsou jenom některé vlastnosti, které správnému a úspěšnému brusiči skla nesmějí chybět. A co tohle krásné a tradiční české řemeslo broušení skla obnáší? S jedním takovým úspěšným brusičem skla jsme se potkali na Moravě a protože jsme tu v sobotu 22. června navštívili náš sraz svobodného vysílače na Moravě, zastavili jsme se i v jeho dílně, aby nás s jeho tradičním řemeslem sám seznámil. Vlastník Mazurek je brusičem skla, kterého nás vítáme. Vlastníku, vítej. Já vás taky vítám. Tak a já jsem v úvodu zmínil, že brusič skla musí být klidný, musí mít neuvěřitelný cit v ruce. Je to pravda? Momentálně držím v ruce tu 12, což teda bych neměl prozrazovat, ale jinak jsou opravdu klidné, není problém. A je problém tě třeba rozhodit, něčím rozčilit? Pokud to nebude poslouchat manželka, tak už si x let říkám, že není možný mě rozhodit. Tak to je fajn. To je taková vlastnost, kterou asi brusič skla musí přijmout za svou vlastní vůbec, aby mohlo vykonávat toto řemeslo, toto krásné povolání, být klidný, protože to je asi opravdu deviza každého brusiče skla, že? Je to náročné. To náročné povolání, ale musí tě to bavit přece jenom. Bez toho by to absolutně nešlo. Není to taková práce v kanceláři, kde člověk rutinně vykonává nějaké povinnosti. Každý vlastně ten produkt, každý výrobek něco obnáší, něco ze srdce toho brusiče skla, který dá do toho vloží, do toho kus svého srdce, své povahy asi, že? Ve všem je vložený a dělá dokoliv cokoliv, tak jeho rukopis, jeho nápad, zatím si musí stát, jinak by to nebylo jeho, jo? Se sklem se dostáváme do kontaktu už od našeho útlého dětství, ale jenom málo z nás učaruje do takové míry, že by sklo chtěl vyrábět, anebo nějakým způsobem se podílet na jeho úpravě. Jak jsi se k takové profesi brusiče skla vlastně dostal? Jsi ze sklářské rodiny? Určitě ne. Já jsem zámečník s maturitou. Ke sklu jsem se dostal náhodou, když otevřeli hranice, tak bába s dětkem koupili ve Vídni při jejich první návštěvě, co mohli opustit republiku. Před prodejnou někdo psal na skleničky, já nevím, veselé Vánoce, jména, nějaké věnování. Tak mě koupili ruční brusku a nadělili mě na Vánoce s tím, tady to máš. A od toho se to odvíjelo, že tady to máš, tak se starej a začalo to. No. A jaký byl tvůj první pokus? Asi zdařený nebo nezdařený? První pokus byl hned, protože nečekal jsem, čekat nejde, že ono. Na brusku se neprášilo. Tak, první, co bylo, tak aby to k něčemu bylo, že jo. Tak co s tím budu dělat? No, co? Začal jsem malovat na tabulky od skla Mikuláša Alše. Pak třeba na jednu skleničku nějaký motiv růženky s 50, s 60, 70 a měl jsem 5 obrázků, 3 skleničky a vyjížděl jsem na první štaci s tím, že chci vydělat penízky nějaký, jo. My tady máme známé Mirka a Růženku. Růženku s 70, to je asi méně, že? Tu Růženku, kterou tady my známe. Tenkrát by pasovala i ta 40, nebo i 35. Ano, to bylo vlastně po revoluci v roce 1992, že? Ano. A vyjížděli jsme na první štaci a byl jsem třeba spokojený s tím, že jsem prodal 3 obrázky, 3 skleničky a od toho to začalo, že lidi si začne nosit, ten chtěl vybrousit koštýř, na to, něco namalovat na to, nějakou vázičku, tak říkám, tak musíme přikoupit nějakou skleničku, nějaký čbánek, nějaký to a pomaličky se to začalo rozjíždět, ale jako do baráku nechodil nikdo, takže bylo potřeba vyrážet do terénu.
Ano, takzvaně zákazníky si ulovit, takzvaně šlapat chodník. Ale co tě na tom skle vlastně vůbec fascinuje doteď? Dá se to brát jako rutina, dostaneš zakázku, vyrýt nějakou malbu do skla, vypískovat něco. Nemyslím opískovat zákazníka, ale vypískovat na sklo, což ty určitě neděláš. Ale tak to prostě uděláš, splníš tu objednávku, anebo je to profese, kterou musíš opravdu milovat a všechno dělat srdcem i po 100 nebo 200 zakázkách, čímž nemám na mysli, že jich máš tak málo od toho roku 92, jistě jich bylo více než pár stovek pouze, že? Než to řekl, tak si uvědomuju třeba to, že 10 roku zpátky kořeň mě vedl do obýváku, že měl na důstojném místě číž udělanou tím, že odcházel od policie a řekl, to musel dělat s láskou. Tak jsem mu to nevyvracel, že jo? Jako. Proto možná odcházel od té policie. Takže jsem mu vysvětlil, ano, u toho jsem myslel na tebe, ale já jsem ho neznal, že jo? A co on tam měl vlastně na té sklínce nebo číši vyrytého, když odcházel od policie? Nedokážu si vybavit, co by tam mohl mít, kromě třeba nějaké pistole, třeba reliefu. Nechci to zlečovat, opravdu tam bylo třeba věnování nějaký, tak jak když odchází. Pomáhat a chránit, si mu tam nepsal. No, tož tenkrát to ještě ani nebylo. To ještě nebylo, jako, jasně. To, tam byl znak a komu a od koho. A dobrý, no dneska jako taky to nebudu zlehčovat, zase opravdu je těch odnoží, už není jedna policie, známe kriminální policii a UOZ a já nevím. To bylo docela zajímavé, třeba UOOZ anebo UOKFK, což je Úřad pro odhalování korupce a finanční kriminality, tak toto dlouhé heslo napsat na skleničku bylo asi docela dobrý kumšt. Dívej, tam absolutně se neorientuju, protože to nepíšu v celých názvech, protože to by bylo tak dlouhý, že tam jsou... To musí mít demižon, aby se to tam vešlo. Tam jsou takový zkratky, že se ani neptám, co to znamená. Jasně. Aby se s tím člověk orientoval, ale to je takový hezký na to, ale to nebudem rozebírat. Takže až budeš psát třeba na skleničku SS, taky se nebudeš starat, co to znamená. No tak já nevím, tak co to může. S mě připomíná sikorku a druhý S je sípavá sikorka třeba. No. Když se řekne broušení skla, to je dost široký pojem, co všechno musí takový brousič skla umět. Broušení, rytí, piskování, malba, prostě umělecko-řemeslné zpracování skla. Co to všechno obnáší vlastně? Jaké dovednosti musí zvládat? Tak nad tím jsem se nikdy nezamýšlel. Ale šel jsem do toho s tím, že od malička jsem maloval, snažil jsem se psát, tak jak dneska už je to retro, všechno, jestli nějaký plakáty nebo na cokoliv, dneska už se to nepíše, že jo? Už to dělá málo lidí, třeba diplomí, že se psávali ručně a tak dále, takže od toho jsou dneska počítače, ty to natisknou. Ale čerpám z toho, že od malička, a i když byly kroužky, malování byl základ, teďka i psaní písma byl základ, ale vždycky chytne do ruky ten rukopis nějakého švabachu nebo něčeho, jenom jeden. Ale teďka bylo to řešení hned, je to řešení hned. No dnes, ale jinak tím pískováním právě je to o tom, že máme stovky druhý písem, že jo. Takže zákazník si může vybrat a je to o tom, že je to udělaný symetricky tak, jak to má být a ručně už všechno zvládat nejde jako takhle. Jiná doba. Chtěl po tobě třeba někdo azbuku? Určitě a už aj před 20 rokama už jsem psal, jak se tomu říká, no to arabsky. A tak dál, takže jo, určitě. Zkusme si popsat ty základní techniky broušení skla, takže rytí se dělá čím a jak, pokud bychom to tady měli rozebrat na ty jednotlivé úkoly, to znamená rytí skla, to je jaká technika, jak se provádí čím? Tak já, co by odborník, ten zámečník s maturitou, ale 30 roků už ten, počím, mám ten živnostenský list, broušení a rytí skla. To rytí provádí se diamantovým kotoučkem. To si za chvíli ukážeme, ano. To si můžeme ukázat. A potom další technologie od toho rytí je to
pískování, které provádí. K tomu se vypravíme potom. To znamená rytířskla, abychom jak si rozebrali ty věci odděleně, takže rytířskla se provádí jakým přístrojem? Je to gravírovací tuška do ruky, do které se dávají diamantové kotoučky různých průměrů, síl a podle toho, co chci udělat s tím. Já si myslím, že to je důležité právě proto, aby to lidé pochopili, netřeba popisovat úplně naprosto expertně, odborně a popřípadě i uvést značku, to není důležité, právě aby to lidé pochopili, porozuměli, včetně tedy mě. To znamená, že ten průměr a síla, to vlastně značí i jakým způsobem ta malba bude prováděna. Potom se podíváme na další techniku a to je pískování. To je taková speciální technika, kterou se vyhotovují portréty. Například popišme si, jak se provádí pískování, ten proces. Základ u pískování je opět počítač. Tam se provede velikost prostoru, co zákazník si představuje, seřadí se to, pak se to vyrije na plotru, nebo se použije inší technologie. To je, abychom uvedli věci na pravou míru, plotra, to je tiskárna. Jak se to jmenuje? Plotra je, že se vyřeže do folií různých něco, to se musí vytáhat, nalepí, na sklo opískuje, pak se to očistí a je výsledný produkt. Tiskárna slouží jenom mezi něco. Takže opět je počítač, pak jsou různý kroky, kdy se dělá něco náročnějšího, třeba portréty, takže to už nejde udělat na plotru, tak se to řeší různýma technologiema dalšíma, což se opět přenese na sklo, opískuje, očistí a máme výsledný produkt. Co kreslení? Zdálo by se, že z hlediska zásahu do glazury toho skla jde asi o nejméně invazivní techniku. Čím se na sklo kreslí, tak aby to nezmizelo ani třeba umýváním? Tak pískování je základ o tím, tak jak brus do skla, že je to na věčné časy. Že? Levnější na větší počet je třeba potisk, když potisk se dělá jednou věci, pak se vypaluje, ale to pískování stejně jako brus zůstává na tým skle, dokáže se to nerozbije. Čili broušení skla je pojem, který vlastně všechny ty techniky zastřešuje. Ať se jedná o kreslení na sklo, pískování anebo rytí do skla, tak vlastně broušení to je vlastně takový sjednocující pojem pro tyto všechny činnosti. Každý pojem má svoju kategorii, protože nějaké brusič skla se nebude dávat do pískování, do kategorie. Všechno má svoju kategorii, ale všechno je zase o náročnosti. Rád bych byl brusič skla, strávil jsem spoustu hodin pozorováním brusiča, ale je to o tom, že ten brusič zase mě vykládá, bylo jich ve třídě 30, to, co dělá on, dokáže jeden. Líbilo se mě to, chtěl jsem to dělat, ale pochopil jsem, že tolik času nemám, abych se to zase naučil, veplul do toho, tak jak to má být. A co když to nebudu umět? Takže ano, klobouk dolů. Ale zůstal jsem u toho pískování, čímž splním to, co po mně lidi žádají. A od toho opravdového broušení, co je broušení skla, to je něco jiného. Taková možná triviální otázka, co se všechno dá vytvořit ze skla? Tak ze skla se dá udělat cokoliv, ale já jsem tady o tým, co na to sklo. Takže opět řeknu, co na to sklo se dá udělat. Takže podle co kdo chce, tak potom řešíme o tom, že zákazník řekne, že chce na skleničku to a to. Tak třeba vysvětlím, že na skleničku je to malý, tak použijeme, džbánek je větší, pak je plaketa, pak je pohár, číš, nebo může být tabulka s klákerou, zase tak se umístí jako obraz. Jaké nástroje jsou pro brusiče skla nezbytné, aby měl v jeho sklářské dílně, bez čeho se doslova neobejdeš? My si tu postupně představíme i v rámci dílny, do které se za chvilku vypravíme, co všechno brusič skla využívá, nebo rytec skla, ale jaké tedy tři hlavní nástroje ty máš? V té činnosti, co dělám, tak používám tu brusku do ruky, to znamená na to rytí diamantový kotouček. Proto, abych mohl pískovat, je zapotřebí plotr, počítač a pak
jak ta pískovačka. Kompresor k tomu, vysavač, světlo. Vzniká potom velký nepořádek. A i když se vyleští sklo, tak je za 3 dny zaprášený, když je pískovačka vedle, protože to proletí aj klíčkovou dírkou, takže nepořádek je. Čím začínáš, když začínáš brousit třeba nějakou sklenici nebo pohár nebo tak? Tak základ je ten, když zákazník přijde, tak se podívá a musíme si ujasnit, řeknu, vyber si sklo, jestli to bude čbánek, koštíř, karafa, skleničky, nějaká číš nebo pohár a potom se bavíme, co na to přijde. Každý má určitou představu, že nějaká nabídka tu je, že když jenom tam dodělat číslicu, monogram nebo nějaký věnování, to jsou schopné udělat na počkání třeba, jo. Ale kdo už má svoje požadavky, tak vždycky oznámím, že třeba do týdne maximálně je hotový, co chce. To znamená, že zákazník přijde, ty ho vodíš rovnou do dílny. Tak před dílnou je ještě tady ta prodejnička, kde jsou vzorky a po případě na Facebooku nebo na počítaču zase ukážu ještě další nabídku, jasně, protože tady jsou jenom ten základ. Ty máš e-shop internetový. Ano. Jasně. A BVčka. To jsou věci, které jsou v podstatě základ v rámci tvojí práce, v rámci tvojí činnosti. A teď se pojďme podívat, jakým způsobem, potom když si zákazník vybere nějaký čbán, jakým způsobem to lze provádět. Tak, půjdeme se podívat na přístroje, které tu máme. Tak čím začínáš? V podstatě ty musíš určit i v rámci podle způsobu a rytí malby, jaký přístroj k tomu budeš používat. Takže používám rytí, to je ručně diamantovým kotoučkem, anebo pískováním. Tak a pískování, tam je to, že se udělá grafika na počítaču, vybere se druh písma, tam se doplňují ty motivy, takže musí se zpracovat i tohle. To znamená, zákazník už přesně ví, co kupuje. Nekupuje takzvaně zajíce v pytli. Nebo v koštíři. V žádném případě přesně si ukáže, co chce. A nebo někdo už má důvěru, že už ví, co tu mám, tak řekne, ano, já chci tu 3-litrovou láhev, já chci tam ten čbánek, kde je. A už se může domlouvat i bez toho, že sem přijede jako o skle, yes, a na to se dohodneme, co přijde. Takže většinou po první návštěvě už je důvěra, takže už si lidi objednávají natvrdo, zavolá nebo pošle na mail, co chce a dojede si pro hotový výrobek. Jakým způsobem doručuješ ty zásilky? Musí to být asi hodně náročné právě na doručování v oblasti tedy soukromých kurýrů, anebo to si bereš na starost přímo ty osobně, nebo si proto dojíždí klienti právě proto, aby se s tím na trase nic nestalo? A tak 98% jsou tady z okolí, anebo když je to aj z Brna a tak dál, tak si přijedou, protože říkal, než by tam chodili po obchodech, tak ví, že tady je za 4 hodiny. Jasně. A není problém to řešit jinak. A když už je to někde zdál, tak hold, to posílám do Bírkova. No. Jasně. Vrací se k tobě hodně klienté, anebo scháníš nové? Základ je určitě ten za ty roky, že jedna věc je to udělat a druhá věc je to prodat. Je to o tom, že čeho si cením nejvíc, že 99% lidí, když přijde, tak vím, jak když chodíme po obchodech my, tak vlezeš do jedných dveří, do druhých, do třetích, jdeš. Ale 99% lidí odchází s tím, že aj když měli nějakou představu, tak jich tady uděláme kompromis a z 99% si vyberou a odchází s tím, že buď si to odváží, nebo udělají zakázku. Takže toho si cením. A pracujou se, samozřejmě pracujou, já říkám, než nějaká reklama někde, někoho platit, za to už jsem se vyškolil, tak nejlepší reklama je odvedená práce. Ano. A doporučení známých a potom přijdou další. Poměr těch klientů, kteří si u tebe objednávají zboží, tak je to spíš v oblasti tedy internetu, anebo v oblasti právě doporučení na základě známostí klientů, zákazníků, kteří už si u tebe něco objednali a odvezli si to? Právě tak jsem to asi myslel, že těch 98% je ta, že se to motá, že to vidí ten výrobek a je to tady odsáď z toho okolí, že si přijedou. Takže ten internet, je to, musím to tam mít, aby zase si to mohli vybrat, nalistovat, ale říkám, ta většina je o tom, že je tady osobní kontakt. A máš problém třeba čelit konkurenci v oblasti nějaké velkovýroby?
A tak toho se nikdy nebojím, že spousta lidí se ptá, kdo ještě to dělá a tak dál. Tak nebudu vysvětlovat, kdo to dělá prodejen ze sklem, ubilo po revoluci, ale každý má svůj rukopis, že jo? Tak jak se snažím, já mě svůj rukopis, kdokoliv, ale zase čeho si cením, že asi málo kde to udělají na počkání, třeba to věnování a tu číslicu do psání, když tady mám třeba 22 čbánku a už jsou na ty motivy a když tam jenom dopíšu 50 a plus komu a od koho, tak je to detail. A takže když jedou z Brna, tak nebo odkudkoliv, tak se zeptám, odkud jedete. A než bych jim říkal, dojeďte si za týden a dělal nějaký okolo toho, tak řeknu, tak jestli máte 5 minut, tak si počkejte. Je, tak dobrý. A o tím to je, že ta střísnost, no, ten zákazník. A poslední otázka, než se vrhneme na ty přístroje, co se týče řemesla, ani ne tak skláře, jako spíš brusiče skla, protože ty jsi brusič skla. Tak to je takový trošku rozdíl malinko. Myslíš, že tohle řemeslo je vzácné, anebo je na úbytě, anebo stagnuje, nebo se posiluje? Jaký je o to zájem mezi lidmi? To by bylo silný kafe, že jsou brusič. Protože brusič je úplně někdo jiný. To se jak kvalifikuješ v rámci tvojí profese? Takhle. Já jsem zámečník s maturitou. Jo. Na to máš papíry. Na to mám papíry a na to už mám taky papíry, jako protože hned po revoluci a k tomu bychom se dostali zase obloukem nějak, jak jsem začal, že jo, třeba. To bylo úplně nenápadně, že jak otevřeli hranice, tak rodiče jeli první cestu do Vídně. A bylo to před Vánocama, tam někdo před obchůdkem psal tou bruskou třeba Veselé Vánoce nebo jména na to a tak dál. Tak na to mě to koupili, naložili to na Vánoce a dělej si s tím, co chceš. Tak jsem na to koukal, no co s tím budu dělat? Já nevím. No. A jak dlouho to děláš teda, tohle řemeslo? Tak živnosťák mám od roku 92. No tak to už si teda hodně zkušený matador v tomto oboru. A jak se tedy, abychom to nezapomněli, abychom to nezapovídali, jak se tedy kvalifikuješ? Jsi teda brusič skla nebo co jsi? Tenkrát byla kolonka na živnostiach, že mám broušení a rytí skla. A právě ten brusič, když to viděl, kamarád z Plzně, tak mě dal těžce sodu, že oblbuju lidi. Tak jsme se to vyjasnili, od té doby jsme kamarádi, takže mě aj dohodí zakázku, protože on je brusič, vynikající, ale zase dělá třeba ten portrét tím, co já bych nedokázal, když jsem hodiny na to koukal, jak to dělají a tak dále. Takže já jsem rytí a hlavně to pískování, protože přesto... Ano, ale jak se to kvalifikuje? Já se pořád potřebuji dopátrat, jestli jsi rytec skla, nebo pískovec skla, nebo jak se to jmenuje? Spíš ta technologie je to pískování skla. Pískování skla, ano, ale ta profese, přímo ten člověk, je učitel, hasič, doktor, tak ty jsi kdo? No. Takže pořád brusič skla to tady není. No. To není se držet tady té kolonky, která je na tom živnostenském listě, to znamená brusička, brusiča, brusiča. A rytí skla, no tak jsou. Jsou rytec a pískování, to tam zanešený není. Tak jdeme se podívat na ty přístroje, čím začínáš v podstatě, protože těch maleb je celá řada a musí se vyvést jiným způsobem, není to příliš jednoduchá práce, protože přece jenom ty si musíš určit, jaký přístroj, který budeš používat. Změnil se třeba technologie od toho roku 1992 do současnosti? Vyvíjí se třeba tento obor v rámci usnadnění té tvé činnosti? Tak jak u všeho, všechno jde dopředu, tak jak dřív se malovali plakáty, tak dneska se to dělá všecko grafika na počítačách, už nikdo nemaluje ručně a tak dál. A to, co mě nosí lidi, co tady byli třeba ze začátku, tak se já dívám na to, že kdybych to měl dneska i dělat, tak jak jsem to dělal všechno ručně, tak bych nestíhal a určitě by to nebylo ani za ty peníze potom. Jo? Třeba kdo si drží laťku, ten brusič, tak si tam drží laťku i ty peníze a je to někde jinde, že když udělá portrét on, tak je to odborně vybroušený, je to brusič toho skla a já to pískuju, takže vypadá to trošku jinak, ale zase je to aj cenově někde jinde. On říká, když to chcete rychle a jako je to věrohodný, že ten portrét, když se pískuje, ale není to broušení. No.
Ano, správně, jako správný obchodník musíš předstírat, že máš hodně zakážek a že nestíháš, místo aby si říkal, že máš celý den dost volna právě, aby si jaksi navozoval dojem, že máš hodně zákazníků. A lidé si totiž nemysleli, že jsi tak úplně jednoduchý. A tak jako předstírat nic nemusím, protože to... Je to fakt, samozřejmě, to by, na to škole grace. To by bylo určitě na člověkovi vidět, že jestli je nervní, že má málo práce nebo ne, tak to se odráží, že jo. Jasně, takže jasně. Tady musí být ta pohodička, já říkám vždycky tak, aby bylo jenom mírně pocený čelo, je značka ideál, že jo. Tak je toho moc, tak je divný, a jak je to málo, tak je to taky špatně, že jo. Jako u doktora v ordinaci musí to být tak akorát v rámci objednávky, aby se nemuselo příliš dlouho čekat, ale aby zase ten pacient si nemyslel, že ten doktor tam skoro nikoho nemá. Tak, ano. Tak je dobrý. Lidi se vrací právě k tomu, kdo je dobrý. Já si myslím, že ten, kdo tu je jednou, tak určitě navštíví. Jasně, že třeba nemá důvod sem chodit každý měsíc nebo něco. Někdo dojde každý měsíc, někdo dojde za rok, někdo řekne, a já bych chtěl to, co minule. A kdy to bylo? No tak před 5 rokama. Tak to už si nepamatuju, že? Co asi to mohlo být. Takže v klidu, zas to, co bylo tenkrát, už není teď, tak je zas něco jiného. A vedeš si třeba i nějakou databázi, poslední otázka, klientů, kteří chtějí a požadují nějaký speciální produkt, a nebo nákresy, malby, rytiny, pískování a tak dále, anebo spoleháš na svou paměť, a nebo na to, co ti klienté vlastně řeknou, co budou požadovat a tak dále. Protože přece jenom znáš ty lidi, kteří se vrací, tak je znáš podle obličeje, tak už očekáváš, co asi budou chtít. A vedeš si třeba nějakou databázi o tom, že už řekneš, anebo si najdeš, vyhledáš si podle jména, a vy jste chtěl minule tohle, budete to chtít znovu nebo ne? Ne, to spíš ukládám takový, že každý logo, který se udělá, tak je potřeba zpracovat, že jo? A vždycky ten první žduch je ne jako tento zpracování, to je základ, takže to je uložených tolik věcí, že pak už vím, že dojdou hasiči, ti, dojdou, ta obec každá má logo, pak jsou sportovní kluby, každý logo, takže to je tolik věcí uložených a takhle to mám, ale jinak říkám, všecko je originál, takže aj když to bylo minule udělané tak, tak nikde není napsané, že to příště musí být stejný, že jo? To znamená, že k tobě dochází třeba i hasiči, sportovci, co si nechávají rýt nebo pískovat hasiče, třeba hasičskou stříkačku. Jo, teďka tady mám třeba zase poháry, tady do Mutěnic, takže dělají, tak je tam putovní pohár někoho, jo, plus to jejich logo, a zase první místo, druhý, třetí vyberou. V rámci hasičů jako takový dar, aby nevyhořeli při té své činnosti. Aha, syndrom vyhoření u hasičů není asi moc dobrý. A aby se měli hlavně z čeho napít, ne, až to budou zvedat. Ale potom nesmí chodit hasit, to by se nemuseli trefit taky. Pak hasí o něco jiného, že? Pak hasí žízeň, ano. Tak, pojďme se podívat na ty přístroje, kterými v podstatě disponuješ. Kolik jich tu máš vlastně, nebo co konkrétně za přístroje tu můžeme najít? Takže když se to zpracuje na počítaču... Tak přecházíme teď do dílny. Pak se to vyryje na plotru, lepí se to na to sklo, a až se to připraví na skle, oblepí, tak zase se to dává do další místnosti, kde mám tu pískovačku, k tomu je kompresor, vysavač a tak dále. Popišme si ten přístroj, jak to vypadá. My tady máme první přístroj. Kam se ta sklenička vkládá v podstatě do toho přístroje? Tady se otevře, když tam to vložím, ve vnitřku je písek, to je takový úplně materiál jako prach. Aha. Zapnu vysavač, kompresor. Nevysaje ten písek? Rožne se, ano, a to je prach, jde pryč a písek se vrací, že pořád dokola. Jo, je to křemičitý písek. Ten nápis, který je vynechaný, tak v podstatě ten písek se obteče kolem toho nápisu. Jak? No vlastně tak, jak barvou se našplíchá, tak se to tím tlakem zase naruší to sklo. A záleží, do jaké hloubky chcou jít. Může se dělat jenom, že se to zmatní, anebo se může jít milimetr do hloubky, můžu jít třeba i 3 mm do hloubky. A to je maximálně, aby se ta sklenice nepoškodila, ta glazura. Příliš aktivity škodí, se říká, tak zas bacha, ale někdo může být třeba rád, že to může třeba i nahmatat ty písmena. Je to zase ta technologie, že když se překryjou třeba i dvě šablony,
tak se dá i do hloubky. Někteří se ti na to specifikujou, že dá se aj třeba 4-5 mm do hloubky. To samozřejmě záleží na typu skla. Jak, z jakých typů skla vlastně vůbec můžeš zpracovávat požadavky zákazníku, tak aby opravdu nedošlo k poškození? Tak jako neberu, křišťál. Neberu žádný Polsko, Turecko, opravdu beru bohemku, českou, prostě kvalitu. Ano, to znamená, s čím máš zkušenosti dlouhodobě. Ano, jedině říkám bohemku a koštíře tady odebírám Květná, protože tady byly třeba Dubňany, Sklárny, ale po revoluci to několikrát změnilo majitelů a už toho nic není. A začíná být tady problém tady vůbec v Česku to pozhánět. Shánět sklo nějaké kvalitní. Uhum. Tak, tady máme pískovačku, teda to je první přístroj. Tak. Co tady máme dál? Postupíme. Zavřeme. Takže to je to pískování, anebo potom je, že to glavírování, to je to rytí. Aha. Tak přecházíme do další místnosti, možná slyšíte i podle ozvěny, která tady není zase tak velká. To je taková jaksi pistol, vypadá to. Když to pustím. Přesně. To je ten zvuk. A když vezmu to. To je v podstatě z diamantových kotoučků. Diamantové kotoučky, ano. Tam se dají dát různé nástavce do toho, nebo to je jenom jeden? Jsou různé nástavce a osvědčený třeba mám dva druhy, kterým asi vystačím. A tam kreslíš rukou tím diamantovým kotoučkem v podstatě. To už záleží na tom, kdy se třeba trošku jak si přehmátneš, tak už to můžeš vyhodit prostě. Už si ti to zkazil. A nebo to jde ještě opravit. No tak u toho to gumovat nejde. Takže buď, když se to něco napíše blbě, vždycky to zkusit spravit nějak, že vymyslet nějakou kodrnínku. Nějaký třeba hieroglyf, aby se to zaretušoval trošku. Anebo, to je takový trošku podvůdek na zákazníka, ale vyplnit. Někdy, když to zkazím, on je to hezčí. Tak vymyslím to tak, že řekne, že vlastně jsme se ani nedomluvili, ale že to ještě lepší, jak to bylo předtím. Hezčí, ano. Ta invence vznikla v podstatě z toho, co si všechno zkazil od toho roku 92. Jasně. Jak se jmenuje přesně ten přístroj? Tak je to glavírovací pistole, glavírovací. No a to právě byl začátek, že tímto jsme začali, samozřejmě už mám třeba 10. Jasně. Lepší, která je do ruky a vyšší otáčky a tak dále. Jo. A to bylo o tom, že toto mě přivezli ty rodiče s bráchou z toho Vídně a nadělili mi to a třeba 5 let jsem dělal jenom to rytí. Začátek třeba, že jsem maloval, takže byly obrázky od Mikuláša a Alša, nebo jsem udělal 3 skleničky s 50, s 60, se 40 a to bylo první, co jsme jeli na nějakou akci. Prodávat, jo. Takže jsem udělal stojánek na 5 obrázků, tam 4 skleničky a jeli jsme na první kšeft. To jste možná více projeli, než vydělali, ne? To tak jo, jako když se na to dneska dívá zpětně, pak jsme třeba ježdávali Brno pěší zóna, že tam byly stánky, protože ke mně dom nikdo nechodil, takže jsme museli vyjíždět. Ano, musel si být známý takzvaně. Získat povolení pro ten stánek taky nebylo žádný asi med, že? Nebo tehdy v 90. letech to ještě nebylo tak obtížné, jako třeba dnes. Tak povolení, kdo chtěl, tak šel, zaplatil za stánek a prodával jsem, jo. Protože 5 let mě třeba do baráku nikdo nedošel, než se udělá trošku jméno, jo. Když se dostaneš do povědomí zákazníků tady v okolí. Teďka je tam to znamenalo doma to nachystat, tam to, že parkoviště bylo třeba pod tím 200 metrů, jasně, tak to navést, rozdělat a pracovat. A pak zase znovu uklidit dom. To. A když se na to dívám zpětně, jaký to bylo, no tak, že třeba tržba byla 1000 korun, a to je jako hrubýho, tak říkám, jak jsem to mohl vydržet, jako jo, ale musel jsem takhle začínat. No. Nebo byly hody, takže na té akce nebo do vináren zavolal šéf, že mu tam dojede třeba autobus Rakušáku, tak jsem jim tam udělal jako výstavku a u toho, kdo co chtěl, tak ještě jsem jim to tam dopsal a tak dále, ale třeba dojel autobus, že jich tam pozval falář. No tak to jenom prošli, podívali se, protože jeli na večeru. A nic, že jo, no. Tak zbalit a jedeme domů. To jsi mohl tahat tento rytinový přístroj i do Brna a mohl si to třeba dělat i tam na počkání, nebo to nešlo? To jsem vydělal baterku z auta, protože je to na 24, na 24 V trafo, takže jsem vydělal baterku a hrčel jsem tam
Pak si nenastartoval. A tak většinou. Byla velkokapacitní. Jasně. Fajn, tak to je další přístroj, který vlastně používáš. Tyto dva přístroje jsou asi stěžejní, že? V podstatě pískovačka a retinový přístroj. To bych řekl, že je jako pro mě všechno. Tak. To je všechno. No, mm-hmm. No. A pak tady mám plotr. To je co? Kde se vyřezávají z folie na pískování ty předlohy. Aha, to se nalepí na tu sklenici. To je tohle. Aha. A jo. To je mašina, ano, takže to zase... Až to je tiskárna v podstatě. To řeže. Do té folie, jo, tady folie tu předlohu, že tam jsou vyryty to, co si řeknu, a pak se to musí vytáhat jako manželka, to je největší práce, a přenáší se to na to sklo, a oblepí se to a pískuje. To znamená, že to je něco mezi automatickou brusičkou, že? V podstatě na půl. Tak. Tak automat. Protože automat to už tam v podstatě naprogramuješ do počítače v rámci softwaru. Jenomže automat. Tady to máš na předloze. Automat je třeba ten laser a tak dál, ale to už se zase musí upnout, že jo, to sklo. A dělat kusovky na to upnutí, že než to tam vyladí, tak já si myslím, že tady toto je jednodušší na takový menší série nebo láhev. Ona se zdá, že je rovná, třeba i sedmička, jako láhe, ale ve finále, když se udělá laserem, tak tam může být takové lišaj, protože ona není rovná. A když se tam nastaví něco... No, oni říkají, že jeden z těch úhlů, těch brusičů z toho diamantového skla, tak ona je pružná, flexibilní, takže ty nerovnosti nějakým způsobem může zaznamenat v rámci těch automatických brusičů skla. To zase do toho nevidím, ale tady právě tou foliou, že na to nalepí, tak a když to sklo je nepravidelný různě, tak nemám problém, že? Jasně, když tak si to rozřežu, ale říkám na to nastavování potom, když se dělá tím laserem a to, tak to chce, aby to bylo všechno stejné. Fajn, tak to jsme si představili tři základní mašiny, bez kterých si nedokážeš ani není možné se život brusiče skla a ryce skla, tak nebo pískovače skla představit, jak budeme definovat tu tvou profesi. Co ještě? To je vlastně všechno, co tady máš, to přístroje. To je všechno. Fajn. Je nějaké sklo třeba měkčí, mě napadá rubíny, ty jsou měkké, ale to asi není tento případ, skoro jako olovnatá skla. Je třeba nějaké sklo, na které se lépe rije nebo brousí než třeba jiné sklo? Tak určitě nejlepší na rytí, na broušení a na pískování je olovnatý sklo. To bylo měkší, takže jenomže od toho se dneska upouští. Třeba koštýř je dělaný úplně někde jinde, jak když brusiči dělali do těch vází, které byly třeba centimetr široký a do toho se dobře šlo, tak jak do měkkýho, ale u toho pískování je to zase o tom, že jde to do všeho, akorát je to náročnější, že když se chcou dostat do větší hloubky, tak už se musí ho překryt ty šablony třeba dvakrát, třikrát, jo, aby to nerozbilo. Je třeba problém se skleničkami na víno, například s číšemi, protože ty jsou křehké a mnohdy stačí jenom drobný ťukanec pro to, aby se ta číše rozbila. Jakým způsobem musí brusič být opatrný, extrémně opatrný pro to, aby tu číši sám nerozbil tím zásahem, který do toho skla provádí? Nevidím žádnou opatrnost, že aj třeba u 300 skleníček, když děláme, tak zmetkovitost není žádná. Je to 100%. Je to o tom, že už se člověk musí naučit pohybovat v tom skle, žádný unáhlený pohyby a tak dále. Jako rozbije se to, že když bude člověk zbrklej, jednou skleničko rozbiješ pět, že jo. Ale nehrozí nebezpečí to, tak jak když se dělají třeba koštýře, že udělá koštýř a dají do pece vypálit 10 a jeden praskne, tak rozbije ostatní. Tady u toho to nehrozí. Když tady dostaneš hrubé sklo, výrobek, ať se jedná o číši, koštýř, skleničku a tak dále, tak ty to musíš podrobit detailnímu zkoumání, zda tam nenajdeš nějaké otlaky, škrábečky nebo naraženinky. A v tom případě to musíš ještě nějak doleštit, a to nemyslím od prachu, co si asi každý pod leštěním představí, ale uhladit, jak si vypulírovat přímo to sklo. Jak se to provádí, pokud to provádíš? Nebo ta skla, která dostaneš v rámci těch už produktů, které potom následně upravuješ v rámci rytí nebo pískování skla, tak už jsou v naprostém pořádku. Tak zaprvé, co kupuju, tak je jedině bohemka. To znamená, že teoreticky bych tam neměl co napravovat, že tam bude něco špatně.
Takže o tom to není. Žádný čvánky za 80 korun, nebo co kdo nabízí, že můžu koupit za 50 korun, tak to neberu. Vyloženě... Takže zákazníci mají od tebe i záruku materiálu, nikoli té práce provedené. Ano, jedině do čeho jdu, tak zatím Bohemka, dokáž bude existovat, nebo jak bych to řekl, nebo Květná, beru produkty od nich, a tím pádem nemám potřebu řešit to, že abych tam zapravoval nějaký kás. Jak se barví sklo? Různé skvrnky, proužky, protože s tou barvou se dá pracovat, dá se různě stínovat, ale ten základ, jak se sklo vlastně barví, pokud tohle i děláš? Existují samozřejmě barvy upískování, to zase spolupracuju s Valašským Jezeříčím, mám tam dobrých kamarádů, ale neupřednostňuju to, nechávám to přírodní. To znamená, přírodní je to, že křišťálové sklo, když se někdo barevný, tak ano, uděláme do barevného, ale křišťálové sklo a přírodní je to, že se do toho vypískuje přírodně. Nepoužívám, mám barvy, ale nepoužívám je, protože zase ono to působí, to je na to vykládání. Jako když se opískuje sklo, nejlepší je, aby na to bylo vidět tmavé pozadí a dejme tomu, že na to nasvítí světlo. Když se to obarví, tak už ten efekt je obráceně, jo? Že už je to vidět samo o sobě. Takže do toho nechodím, nechávám sklo tak, jak je, křišťál, a do toho pískuju. Je to takový nejpřírodnější a žádnou inči nepoužívám. To posuzuješ v případě, kdy jsou ty sklenice prázdné, ale když je tam uvnitř to červené víno, tak to má samozřejmě jiný kontrast. To nahrazuje to tmavé pozadí, o kterém mluvím, aha, protože efekt vypískovaného skla je ten, že aby to vyniklo, tak je tmavý pozadí a dejme tomu nasvícený trošku, yes, aby bylo 100%. Řeknu jinak, nejhorší varianta je se dívat na to sklo udělané u nás, že když bude v pozadí vylíčená zeď bílá, to je špatně. Takže potom to nahrazuje to, že to může být univerzál, že se do toho dá náplň, a jakákoliv, kromě jako vody nebo té gořálky, protože zatím už musí být, aby byl efekt to tmavý pozadí. Ano. Nejhorší je samozřejmě dívat se na dno prázdné skleničky. Vlastník Mazurek je hostem u nás na Svobodném vysílači, brusič a rytec skla, oficiálně, tedy podle kolonky živnostenského úřadu. Od mikrofonu a zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač Hovory u Klábosnice a po písničce budeme opět pokračovat. Hezký večer. Vlastník Mazurek je hostem u nás na Svobodném vysílači, brusič a rytec skla. Zdravím vás opět v našem pořadu, v našem vysílání, které se věnuje tradičnímu českému krásnému řemeslu brusičství i rytectví do skla. Jak musí brusič skla, rytec skla umět kreslit? Je to takový základní předpoklad pro to, aby se člověk mohl vůbec stát brusičem skla, umět kreslit? To je opravdu velmi jemná motorika asi, že? Když už jsem zmínil ty počítače a tak dále, tak je to zase trošku jinde, že... To už nejsou takové ty dřevní doby jako na začátku, kdy si musel všechno dělat ručně. Takhle, to je právě ten brusič, kterýho jsem zmiňoval na začátku. Tak tam, ano, ten, tak. Já jsem třeba maloval, vedl jsem kroužky paním učitelkám na základce, jo, a tak dále. Yes. Ale teď je to jinak. Teď jde spíš o té představivosti, že já si musím srovnat na tom pracovním prostoru, který dělám, to, co tam má být, to znamená nějaké to vidění, ale už o tom, že jestli upískování, jestli umí malovat nebo neumí. Spíš jde o tu představivost a o to, jak to tam dostat do toho prostoru, všechny ingredience, které jsou tam potřeba, a seřadit to. A takže to je, to každý udělá jinak, že jo? Nebo dneska to udělám tak a zítra to bude podle toho, jak uznám. Zase to může být jinak, protože je to originál všechno. Jak se vyspíš. Ano. Nikdy nikdo nebude stejný. To znamená, že když dojde zákazník a řekne, já chci to, co jsem měl před 5 rokama, tak já to udělám, no, ale bude to jinak.
Existují nějaké techniky na kreslení na sklo? Je vůbec nějaký rozdíl mezi klasickým kreslením na papír a kreslením na sklo? Na papír se kreslí tužkou, na sklo, jestli se kreslí, jo, to můžou dělat malérečky různýma barvama a tak dál, ale to není můj případ, že jo. U mě kreslení na sklo se výraz použít nedá, takže buď tam bude to rytí, takže namaluju podle obrázku, že to budu rýt jak tužkou, ano, dá se to, ale říkám, to je jenom ta okrajová část a zbytek je taková ta, že to se to udělá na počítaču. Jasně, takže ty nekreslíš vlastně nebo nerieš do skla různé hvězdičky, muřinky a tak dále, třeba příhránky různé, co jsou hrany těch hvězdiček, muřin, aby byly rovnoměrné a asi stejně široké, aby ty konce do sebe stejně pasovaly a tak dále. To vlastně není tvůj případ, to je vlastně všechno, co se dělá na počítači dnes. Jasně, jako ano, ručně, právě od toho jsem aj upustil. Když vezmeš pohár a teďka je tam udělat text, tak ručně je problém začít od kraju centimetra, abych se trefil tím nápisem centimetr z toho druhého kraju. Jo, to je kumšt. Takže když si to udělá na počítaču, tak to lajnuje. O tom jde. A dělat to jenom tak, aby to tam, že to mám vyřešit třeba něco hned a udělat to jenom tak napůl, tak to od toho ustupuju dneska a řeknu, jo, jakoukoliv zakázku provedu do týdne, ale hned se dá udělat něco, že jo. Takže spíš jenom dodělání k tomu mojemu zboží, které je vystavené, tak to jméno, číslicu a věnování. Ale dělat něco hned, to dneska nedokáže žádné řemeslník, že jo? Já do týdne udělám všechno. Jasně. Musíš nějak měnit sílu rytí do skla, když brousíš na rovnou destičku a pak na něco kulatého, třeba popelníček, misky, vázy nebo hrnky. Jak se mění ta technika? Je kulaté sklo mnohem těžší pro rytí anebo broušení než třeba rovná plocha destičky? Jako na rytí je to jedno, to už je o tom, že co mám v ruce, tak podle toho zatlačím nebo nezatlačím. Jo. Ale třeba u toho pískování je rozdíl v tom, že když mám dostat portrét na rovnou plochu nebo na zakulacenou plochu. Mm-hmm. Takže pro portrét nebo jakýkoliv motiv větší opravdu je dobrá rovná plocha. Rovná plocha znamená, že třeba je to láhev, sedmičková je rovná plocha, ale rovná plocha a potom jako zakulacená je ve tvaru balónu, takže na to je problém dostat portrét, takže pořád je buď nějaká plaketa, nebo džbánek, který je ve tvaru válce, nebo láhev, není problém. Takže oválné, kulaté jsou těžší než třeba hranaté, respektive rovné plochy. Pak třeba se kreslí maty. Maty, co jsou maty vlastně? Nebo rýješ maty, pískuješ? Dá se zkombinovat, když neřeknu rytí, dá se zkombinovat u toho pískování, že třeba logo má 5 barev. Je to potřeba skloubit, u pískování je bílá černá, že jo? Klas 2. Tak. Takže tam ještě zase se zpracovává to, že z 5 barev toho loga musím to dát na papír, ale můžu využít jenom bílou, černou, ale pak ještě se dá použít ten mat, o kterým říkáš. Takže tam se sundá třeba ta krycí folia, až se udělá kolem dokola silně, tak se to sundá a jenom lehce, takže můžu využít 3 odstínů. Když máš vyhotovit nějaký nápis se základními ozdobami na písmenech, prostě taková průměrná zakázka, jak dlouho ti to většinou trvá, taková zakázka? Ty jsi říkal, do týdne v podstatě splníš všechno. Jo. Asi tak bych to viděl. Já mám doma třeba skleněnou tabuli velkou na zdi, zavěšenou na takovou skobu, asi 1,5 metru dlouhou a mám tam vyvedený nápis Svobodného vysílače s naším logem. Jaké dostáváš většinou požadavky od zákazníků? Nápisy na hrnky nebo koštíře, skleněné tabule? Nebo co většinou lidé chtějí? Medaile asi, že? Plakety? Co převažuje třeba? Tak hlavně čbánky, skleničky, koštíře, číše a tak dále. Jinak, když nejsou schopný to pokryt tady ten arzenál, tak nabídnu zákazníkovi, že si to může pozhánět sám
a uděláme to. To je to samé o nějakým tém rozměru skla. Já nejsem sklenář, že jo? Tak jak spousta lidí mě volá jako sklenář, sklenářovi. Takže řeknu ano, když to nemám, tak si to pozhánějte, dovezte, zpracujem, co na to přijde, uděláme. Sklenář se skrývá okna třeba, to ty nedělá. No tak za mladá, jo. Požadují většinou zákazníci formu nějakého zdobení nebo chtějí nějaký nápis a řeknou jenom vlastníku nazdobte to a ty máš svobodu kreativity určit si, jak to písmo nazdobíš, jaké vytvoříš dekorace, jak budeš umělecky tvořit. Ti, s kterýma jsou poprvní v kontaktu, tak chcou ho poslat, jak to bude vypadat, jak se věci mají a tak dále. Co už jsou tam po druhý, po třetí a po několikátý, můžou přijet, jako, nebo přijedou, ale a když nepřijedou, tak řeknou, já chci to a to a je to, jak říkám, o té důvěře. Mě třeba teď napadla taková spontánní otázka, z jakých společenských skupin se většinou rekrutují tvoji zákazníci? Jsou to majetnější vrstvy, anebo si pěkný, zdobený sklářský výrobek dnes může občas dovolit skoro každý? Tak hlavně bych řekl, že je to to lidový, to, co je kolem nás, a tam ani nerozlišuju, jestli z jakých vrstev nebo není z vrstev, a bavíme se o tom, co na to chce, a neptám se z jakých, takže spíš bych řekl, že je to to lidový, že potřebuje za týden jít k narozeninám, třeba čbánek, skleničky, kosti, tady v tým kraji, a to je takovej zase základ, a jinak pro firmy cokoliv, tak je další, ale vůbec jim nerozlišuju, jestli z majetných, nemajetných, nebo takhle. Nepřijíždí k tobě třeba Mercedesy, Audinami a tak dále? A tak přijíždí o různýma autama, ale většinou. Podle toho odnáhneš klienta, kolik si můžeš třeba ptát jako cenu? Hezká práce, no bylo by to pěkný, ale a i když od začátku jezdí o Rakušáci s tím, že jedou na dovolenou do Egypta, tak 14 dní dopředu si u mě objednali číše s těma pyramidama, nebo pak jeli do toho, jak si dvojče, co tam je, tak přece jim nebudu říkat, protože jste odsáď v šilinkách, nebo čím to bylo v šilinkách, teď je eurech, no tak přepočítáme, cena je stejná, jako jak mi jde špekulovat. Ale jasně. Rozhodně nejezdí do New Yorku, protože to by chtěli dvojčata a ta už neexistují, takže to nechtějí na sklověry. Musíš dát ale pro své uživení občas průchod kvantitě nad kvalitou, jednoduše brát i zakázky spotřebního skla, řekněme, a to dekorativní umění odsunout kapku stranou. Ne, říkal bych, že abych byl levnější, abych chodil někam níž, jako jo, ne, to ne. Takže neslevíš z kvality. To je to, od toho je pátý a šestý nástupiště třeba, jo, jako, takže může se pobavit o tým, jak mě vyškolili ti Rakušáci, když jsem ježděl, že to se mě líbilo, že kolik stojí ten čbánek jeden. Já říkám, že tam máte napsanou cenovku. No, a kolik stojí dva? Já říkám, tak krát dvě, ne? A už jsem čul, že se mě optá něco špatně a on říkal, a když jich budu chtět 10, tak to bude stát kolik? No, tak ježišmarja, krát 10 je krát 10. No, řekl, tak to je špatně. No, tak o tým to je, že ano, množstevní sleva, to bylo to tržní hospodářství, ale pro mě to bylo zásadní, když to bylo v 93. roku, že jsem pochopil to, že ten jeden kus nemůže stát tolik, ten druhý kus nemůže stát tolik a 10 kusů pořád stejně, že jo. No. Takže milí posluchači, pokud si budete chtít od vlastníka Mazurka objednat třeba jeden koštíř, musíte si jich objednat minimálně 10, abyste dostali aspoň nějakou slevu. On vám totiž při jednom koštíři žádnou slevu nedá. Ale kolik zakázek většinou dostáváš měsíčně? Jsou dlouhé čekací lhůty, když si někdo něco u tebe objedná, musí na to dlouho čekat. To už jsme se tady vlastně dotkli, že čeká maximálně týden, že to je ta dodací maximální nejzazší dodací lhůta. Tak na to, kolik zakázek, to si zase takovou statistiku, to je zanešený, to nebudu odpovídat, ale opravdu si stojím za tím, že ať když se dojdou objednat ke svatbě třeba 100 skleníček nebo 150 skleníček a tak dále, tak říkám, dobrý, tak si počkejte, máte svatbu a za 2 měsíce já vám to udělám, co když potom ne.
No, ale když to chcou, tak říkám dobře, ale je potřeba to odebrat. Já tady nesu navkovací, nemám sklady, že? Ano. Takže doopravdy si trvám na tom, že nejzazší termín pořád, protože když je potřeba máknout, tak máknem aj večer, aj poslíš, takže do 14 dnů cokoliv. Nesmí to být nějaká rychlá svatba na radnici. To tak, když bude rychlá, tak to vyřešíme taky rychle. Jak si většinou svou práci finančně ceníš? Protože když pracuješ na sebe jako OSVČ, tak nemáš pravidelný příjem, si závislý na počtu zakázek, nelimituje tě to přece jenom nějakým způsobem, že to není pravidelný příjem, takže nikdy vlastně nemůžeš nic plánovat dopředu, než člověk, který ví, že tu výplatu bude mít takovou a takovou a v podstatě plus minus bez nějakých prémií a částí 13. platu, tak to bude mít výplatu stejnou každý měsíc. Není to limitující faktor pro tebe? Tak pro mě ani ne, tak ale jako když by bylo nejhůř, tak zlimituju manželku, že jo. Já si myslím, že pořád za ty roky je to o tom, že průměr je pořád stejný. Doopravdy tam nemám limit během roku. Lidé se žení, lidé něco pořád slaví a lidé se i rozváděli na rozvody, ale nic neděláš. pořád je akce nějaká. Během roku pořád jsou akce. Znám se s kamarádama, který třeba měli pod sebou 5 dělníků, jakože jim dělali a tak dále. Ale já chodím otvírat i kvůli jednému člověkovi, že dojde a že tam chce napsat na skleničku jméno. Takže kromě toho, že nákupčí, já nevím, jeho manželka uklízí, tak otvírač vrátnej, toto. Takže všechny jsou skloubeny ve dvou osobách funkce. A nikdy jsem neodmítl žádnou zakázku, že je malá, na to, což spousta lidí bylo, že firmy byly bohatý, takže dělali jenom pro firmy a tak dále. Takže to ne. Jsou rád, když je větší zakázka, ale jsou vděčný za každou malou zakázku. Takže taková jaksi pokora i po téměř 30 letech musí být pro takového skláře, který opravdu si svých zákazníků cení a váží. Jinak to nejde. Stalo se ti někdy, že by zákazník nebyl s tvým výsledkem spokojený, nelíbilo se mu třeba zdobení, chtěla bys to předělat, musíš si pak určit vyšší sazbu za práci, protože přece jenom nad tím strávíš hodně času, vyhodíš nějaká skla třeba a tak dále. Byl nějaký zákazník s tím vůbec nespokojený? Teď nevím, jestli to mám říct, tak jak to teďka o tím přemýšlím. My jsme i pro skláře, i pro brusiče skla, nejenom pro politiky nekorektní rádio, takže můžeš klidně, co chceš. Zůstali mě tam za těch 30 let dvě věci, kteří si zákazníci neodeprali. Z jakého důvodu? Nelíbili se jim, anebo se nedostavili, prostě neměli zájem, ztratili ho? Myslím, že když jsem řekl dvě, tak ta druhá věc byla hodně hezká, ale bylo to o tím, že třeba termín mě řekla v úterý paní a já jsem jí to slíbil jenom na 50% do pátku, protože vždycky říkám týden. Ale to byla svatba a do soboty bylo jenom 5 dní, že jo. A bohužel jsem to nestihl, ale byla smířená s tím, že to předá později, ten dar. Takže přijela za 14 dní a už mě bylo jasný, že něco nebude v pořádku. Obětovala se k tomu, že přijela, ale už měla výhrady, že se tam udělala korektura, nějaká svadební pár pod stromem a já jsem ten strom odstranil, aby vynikly ti svadebčani, třeba 50-letí, aby nebyl hlavní strom a byli hlavní svadebčani. A nelíbilo se jí to, no tak říkám dobrý, takže dobrý, nebudu říkat kolik peněz, to říkám, tak doufám, že už po mně víckrát nebudete nic chtít a s tím jsme se rozešli. No. A já jsem prodělal, ale naštěstí těch případů je málo. Takže je to dobré. Ale potom ještě byla hospodářská komora. To bylo taky těžké. Aha. V rámci té svatby bylo tam něco konkrétního, protože tu skleničku nebo ty skleničky si mohl využít třeba na jinou svatbu, který bude 50 let třeba. A tak to udat podloudně. To ani nebyla skleničky, to bylo třeba na plaketu, takže s tím nic, jako jo, to nic. Ale třeba
co mě teda, že víckrát bych do toho nechodil, protože já nikdy neberu žádnou papírovou objednávku, tak jak dneska všechno frčí papírově, objednat, potvrdit, poslat návrh, to jsou pro mě takové zbytečnosti, jo. Takže když po mně někdo něco chce a lidi mě nabízí o zálohu, já nechci, ne. Proč? Však vy to chcete. Vy. Takže tady napište, dejte mi telefon, já vám to udělám, v pátek to máte nachystaný, přijeďte. A ta hospodářská komora, to bylo v úterý a oni na pátek něco potřebovali. Plaketu. Ocenění nejlepšího živnostníka kraje, nebo něco takového. Tak jsme to ukuli po telefonu. Oni mě poslali návrh, jak to má vypadat, s tím, že přivezou plaketu, já si nachystám podklady, udělám jim to, oni odlítají, pátek mají to. Tak pátek říkám, kde jste? My jsme ho toho upustili. Takže já jsem do toho vložil, to taky stojí peníze, ta grafika plus nachystání něčeho. Takže jsme se dohodli na nějaké ceně a teďka paní mě suše oznámila, jo, to ustupuje. A říkám, tak to je hezky, ale jako já v tý mám vložit. Máte to písemně? To je možná právě problém, to, že to nemáš na papíře. No a o tím to je. Takže říkám, děkuju, víckrát mě neotravujte, prodělal jsem na vás třeba 500, ale víckrát už. Takže nejlepší živnostník ho chtěli ocenit a já jsem nad tím tratil 500, jako jo. Proč to dělají? Jak často se ti třeba stává, že máš téměř dokončenou práci, něco se ti nepovede a celou několikadenní práci můžeš zahodit, jako řekněme kazovou. Stalo se ti to někdy? To se stává právě těm brusičům, o kterých jsem mluvil a co se mně líbilo, že opravdu on to 3 dny pracoval na té jedné vázi. To se mně nestává, že já na tím 3 dny nepracuju. Ale tam, čím chtěl jít hloubš, aby to vyniklo, tak za 3 dny tam udělal dírku a bylo dílo zničeno. Já na 3 dny na ničem nepracuju. To zas takhle není. Takže stává se, poradávám si, když se něco nepodaří. Stejně si s tím člověk nic nepomůže. Akorát pes je z toho zděšený. Takže teď už radši ani nekřičím. A je to na odpis a jedeme dál. A blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Zeptám se tě ještě na takových pár drobných otázek. Co třeba automatické brusy? Protože přece jenom člověk, když něco brousí, tak může o milimetr nějaký tah nebo pravidelnost řezů vychýlit, rytí vychýlit, ale automat to vyhotoví naprosto precizně. Ten geometrický tvar je naprogramovaný v počítači a ten automat pomocí diamantových nástrojů to třeba do těch hrnků vybrousí, vyrije a pracuje ne se 3, ale dokonce s 5 osami. A jedna z těch os je pružná. Takže je schopný brousit nejenom kulaté tvary, ale jakékoliv šikminy, které nejsou úplně přesně pravidelné. Uvažuješ také, že by si zakoupil třeba automatickou brusku na ty jednodušší tvary, by si třeba svěřil jí? Určitě ne, jako my jsme tady při zemi a nějaký milimetr tam, na to nehrajem a to už jsem měl nabídky, že bych mohl pískovat pro firmy a tak dál, ale z toho, že abych se nemusel s nikým dohadovat, jestli je to o milimetr vlevo, vpravo, nebo něco, do toho nejdu. Co třeba spirála, která je pro ručního brusiče prý velmi těžká, pro automaty ale jednoduchá, nebo třeba matování, prostě zmatnění povrchu, dokončovací práce, pobroušení a tak dále. To je všechno v pořádku, to zvládáš tak, jak to máš. Pouštím se pouze do toho, co vím, že dokážu. Takže abych tam řešil něco na té sklenice, nějakou spirálu, z které se mě bude motat hlava, tak to řešit nebudu, že jo? Jasně. Tak udělám něco, aby se mě hlava nemotala, no. Takže nepovažuješ za jaksi automatické brusy za jakousi neférovou konkurenci ručním brusičům nebo ryscům skla, že takovým těm starým mistrům zvoní hrana? To jako v žádném případě, tak každý a dělá to, na co má. Takže když udělá spirálu mašina, tak ji udělá. No. Ale zase asi neudělá ta mašina zase něco, co jsme schopni udělat my, nebo jo, různí brusiči. Takže všecko má svoje.
Mm-hmm. Takže proč bych to vylučoval? Jaký nejtěžší, nejsložitější geometricky náročný dekor si kdy musel vybrousit nebo vyrýt do skla? Nějakou nejtěžší zakázku, kterou si kdy dostal? Tady to jde posloupně za ty roky. Vždycky má člověk radost z toho, když se mu podaří udělat něco, dejme tomu víc, než udělal doteď. Takže těch posloupností byla spousta. A vždycky mám rád, nebo vždycky mám radost z té práce, kterou, dejme tomu, že pořád mám snahu být čím dál lepší. Takže za těch 30 let, takže jestli to byla před rokem, tam ta práce, tak teď je to táto a už bych to změnil třeba 100krát. Já nevím, nebudu vypichovat ani jednu, protože na všecko se musí najít must, jak to udělat tak, aby to bylo reálný a že se to někdy překrývá s těma technologiama, o kterých jo, třeba jsem povídal nebo vím, tak o tím to je. No. Zajímáš se třeba o sklo z určité doby? Jsi sběratel skla nebo se spíš orientuješ na broušení skla, rytí skla v rámci moderních designových prvků, takových těch klasických, jednodušších? Klasika byly aj koštovačky na víno, které vyseli v každém sklepě na tímto, ale o tím už to není. Dneska už se tady jsme v kraju, kde se koštuje víno, takže už z koštovačky se nedá pít, takže všechno se nahrazuje tím, že aby šlo štrknout s tou skleničkou, aby zvonila, aby se to prožilo, takže já sběratel skla v žádném případě, je to pro mě věc, na kterou dělám. Jako, Objednávají si od tebe lidé z České republiky nebo třeba i ze zahraničí, nejenom z Rakouska, ale i z jiných zemí třeba? Jakého nejvzdálenějšího zákazníka si měl, když to takto pojmeme třeba? Jasný. Tak jako rozvežený výrobky jsou, ano, tak radím každému, když už to beze v letadlu, aby do toho tu kořálku nedával, protože spousta lidí, jako říkalo, jak v letadle, že to rádo praskne, jestli se tam mění od ty teploty nebo tak. Je to jak v Austrálii, tak v Americe, v Německu, na Nový Zélandě, já nevím kde. Je toho dost, jako. Dobrý je to. Takže prusič skla vlastník Mazurek se dostává do celého světa, do slova a do písmene, v tomto případě to máme opravdu potvrzené. Každopádně věříme, milí posluchači, že se vám náš rozhovor líbil, je to skutečně čarokrásné řemeslo broušení skla a pokud si budete chtít něco objednat od vlastníka Mazurka, od Břeclavska, tak samozřejmě můžete tak učinit, my na našich stránkách Svobodného vysílače přihodíme i webovou stránku, umístíme webovou stránku, popřípadě i nějaké pěkné obrázky, které by vás mohly inspirovat, pokud něco slavíte, pokud se chystáte oženit, vdát, anebo třeba i další oslavy, které budete prodělávat v následujících měsících, tak pokud chcete, můžete si objednat i nějaké výrobky, které určitě vaše oko i vaši duši náležitě potěší. Tak já jsem tady dostal vodu v takové sklenici, která je úplně fádní. To jsem od tebe nečekal, nebo je tam něco vyřezaného? Je tam Bernard. Je tam Bernard, ale to není tvoje výroba. Tak, to není, to je zase to patří. To jsi mě urazil jako sklenář, nebo respektive jako ručička, to jsi mě teda urazil, že jsi mi dal vodu ve sklenici, která není nic od tebe. Tak to ti naleju teda, až ti naleju to víno, dobře. Tak ti to naleju do skleničky, kde je třeba hrozínek, jo? Dobře. A ti to lepší chutná. Dobře. Jako jednému se blbě pije. Přesně tak. Ti zákazníci, kteří k tobě přijedou, tak většinou asi jezdí autem, takže nemůžeš dát okoštovat z té sklenice, kterou jim vyrobíš, nějaké červené nebo bílé, aby tedy poznali, jestli jim to chutná lépe z té sklenice. To asi nejde. Dneska už to zákazníkům ani nenutím, ale bývala doba před téma 15 rokama, kdy jsem seděl tak, jak sedíš ty na té židli a to tady, kdo neřídil, tak se mnou musel napít. Jasně. Takže spousta lidí odcházela a tak jsme si potýkali a pak se třeba po 10 letech vrací a týkají o mě a já se chytám na moju, kdo to je, jo. No.
Já bych si pořizovat databázy obličejů, jako má FBI právě, kteří mají takový ty face recognition, vlastně poznání obličejů, že už vědí vlastně, kdo to je. Ministerstvo vnitra, myslím, že to má taky České republiky. Žádnou kameru nemám. Paměť se osvěží. A to, tak myslím, že s kapkou bílého se osvěží paměť určitě. Sauvignonek, pozdní sběr, polosuché. Takový lehčí víno. Není, nemáme červené, protože přece jenom ještě doba před obědem. Ano. Tak máme trošku jako lehčí víno. Červené se pije až odpoledne až večer. To má stříbrnou medaili z mikulovských vinných trhů. 2017. To by se mělo chvílečku odřáchnout, ale za chvilku to bude akorát. Takže Vlastíku, já ti moc děkuju. Měj se hezky a díky, že jsi s námi popovídal. Vítku, já ti taky moc děkuju a přeju ti všecko nejlepší, hlavně hodně úspěchů, jak osobním, tak v tým tvojem pracovním životě. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na kanále YouTube, kde máme umístěné veškeré naše pořady a jejich skutečně požehnaně, jejich velké množství, možná i více než těch výrobků, které si od Vlastíka Mazurka zákazníci objednali. Těch pořadů tady máme opravdu hodně. I když nefungujeme tak dlouho jako Vlastík Mazurek od roku 1992, fungujeme 5 let, právě jsme oslavili 5leté výročí tento rok Svobodného vysílače, ale můžete si vypravit i na náš rozhlasový archiv, kde si můžete naše pořady stáhnout v MP3 formátu, můžete si je stáhnout offline, poslouchat si je potom třeba na vašem MP3 přehrávači anebo chytrém telefonu mimo dosah internetového připojení na stránkách svobodný-vysílač.cz. To by bylo skutečně všechno, já vám děkuju za váš poslech, věřím, že se vám tento pořad líbil, od mikrofonu vás zdraví Vítek a těším se příště s vámi naslyšenou. Hezký večer. Tak si ťukneme.